Takže dobrý den, mé jméno je Polas a vítejte na kanál ZK Chessplay. V minulém díle jsme se podívali do toho Tenerisu tady a bylo tam hodně zajímavý, ale dneska se podíváme do té Montery, což je druhý město. Mělo by tam být teda ty slavné vykopávky, takže aspoň něco důležitého by tam mělo být. Jo, tady jsem můžete podívat na moje listiny, co mám, léčivý lektvar, nějaký knihy, rukopisy, nemám, mám mapu světa. V té Monteře, teďka jsem do ní šel, jako abych tam někde začal na nějakém epickém místě, třeba na nějaký tadyhle věži a nádherný rozhled a řekl, vítejte diváci, vítejte u mého super radu pane Oles, blablabla. A jdu a tady potkám tady ty maníky, jako brnění jaksi nemají, mají nějaký nárameníky, jméno, všichni mají stejný, Rebel, až tady na tohle borce, který se jmenuje Otis, jako Otis Boguzonov, což nevím vůbec kdo je, tady má dokonce nějakou kašičku. Jakou krvavou kašičku, jak tak vypadá. No, no, co nám je na to řekne? No to máš smůlu. Neřekl mi ve faktu vůbec nic. Tak, tady ten Otis, to je takovej kokot. On tam přijde a v začátku mě začne obviňovat něčeho, že jsem jako ork a tak podobně. No a nakonec se nějaký kokotiny tam začneme řešit. A potom mi dá za úkol, já to tadyhle najdu. Tadyhle. Montera, tak, Arkose a Zlodějská orská patrola tady. Co to je? Jo, počkat, to jsou jenom úspěšné, ok, já jsem si díval. Tadyhle, mám při, mě dá za úkol, že musím nějakýho žuldáka ho jako přimět opustit místo, takže musím prostě zabít. Ale povídal mi o tom, že mají nějakýho špeha. Povídal to mně, který pracuje pro orky, ještě jsem mu to dokonce řekl a on mi řekne, že mezi orskýma žuldákama je nějaký špech. Chápete to? Tyjo, dneska ty lidi, ty jsou vážně jako chápu, kdybych to udělal já, jo, protože s mojí inteligencí to prostě, to je na normálním denním pořádku, že jo, ale tak tohle to, máš to zapotřebí, kámo, nemáš. No, každopádně to je jedno, takže jsem podívat, upřímně nebyl jsem tady, vůbec jsem tu nebyl, takže to je úplně poprvé, co jsem jdu, takže kamarádi mi zase něco řeknou. Válečník a válečník, originalita, to přímo křiší. Jo, jinak se chci omluvit tomu jednou fanouškovi, že jsem nezmínil tu originalitu a to potom vysvětlím někdy. O, tak první žoldák, elitní žoldák, dobře. To je nějaká trojice. Bastyr, Hašašín, Bašír. No, to taky, hele kámo. Co ti žere, no, tak asi nějak. Jo, to jsou ty, co Já. Tady ty právě okradli ty rebelové tam. To mi povídali, no. Jo, co jsi měl? Podle mě měl nějaký... Artefakty, ty potřebuji. Jo, kdy tě přesně přepadli? No, co jsi tam byl? Jo, řekni mi víc o svých Jo, přesně, tohle, tyhle artefakty potřebuju, takže... Kamarádičku, myslím kamarádi, hele, dlouho nebude. Oh, on jeden držel v ruce, to je level up. Okay. Co víš o posádných artefaktech, jak si sehnal posádný artefakt, kde má ten Neposlouchám. Vážně? Jo, oni si říkají royalisti ještě, ty rebelové, kdyby vás to zajímalo. Co víš o posádný? No, no právě proto je hledám. Jak si sehnal posvátný artefakt? Aha. Aha, jestli jste si všimli, já nevím, jestli to je vidět, ale on má takovouhle hlavu, jo, on jí má něčím pomalovanou. Takhle.
Jo, takže používal svoji hlavu, je to na něm vidět. Ty jsi hospodskej. No vypadám. Dej mi něco napít. Je tu něco jiného než kořalka. No, hele. Řekni mi něco o tomto městě. Najde se nějaká práce. Jo, mám to v plánu. Já vím, jenomže potřebuji reputaci a tu nemám. Řekni mi něco o městě. Jo. Since the orcs started digging up the whole city, very few merchants have found their way to Montero. Jo, jasně. Jak vycházíte z žoldáky, kdo v tomto... Kdo vede v tomto městě orky? Jo, jasně. To mě zajímalo. Aha. Takovej zalezlej prostě, no. Jo, o těch vykopávkách. Jo, ale v tom minulém nebyli, v tom Cape Dan ani v tom Tenerys jsem je neviděl. I když tam měli být v tom Tenerys snad i. Dej mi něco napít, jak chcete, že... Jo, jasně, tak mi dej něco napít. Jo, jedna kořálka. Tak jo, co pak bys měl u sebe ještě? Mapu světa, tam nějak si nezajímá, tu už mám krumpáč. Jako nezájem, máš, jako máš víc peněz, bych tě mohl ukrást, ale jsem na to moc línej. Bastír, hašašní, orský žoldák, tak další. Žolský orák. Žolský orák, nejsou to orkští žoldáci, ale žolští oráči. To je jedno. Takže zase samý žoldáci, žoldáci. Tady je nějaký Stanford. Já myslím, že dovnitř nepustíš, co? Jo? Nic. Tak co pak chceš? Oh, ty jsi starší skleniště. Jo, mimochodem, teďka mi někdo napsal na Skype, takže já se na to jenom podívám. Starší skleniště. Hele, hele, já jsem slepej, kamo. Jo. Jasně, to docela chápu. Jasně, já teďka jenom vypnu a sejvnu si to tady stejně a já se jenom ozval, jsem se podíval, kdo mi to navrátil, omlouvám se za střih. Teďka tady bylo, stalo se něco a já to natáčím až úplně druhý den, takže snad si ještě všechno pamatuju. Bavili jsme se tady snad s tím Sanfordem, takže podíváme se, co pak chtěl. Prodáš mi tak, také se zboží, potřebuješ něco, to se ptáš spíš. Není problém, kámo. No, myslím, že budu asi naštvaný. A co jako máš za zboží? No to, to už pozdě. Aha. Takže budu mě volat, abych... No, to se zeptám, proč tam nejde sám. No tak to si nebuď jist, co pak máš na prodej, prosím tebe. Mapu světa, tu nechcem. Kohřálku, nemám zájem. Máš 6000, to bych se docela vzal. Pochodeň, o. Nemáš nic, co by se mi hodilo nějak. Tak jo. Tak jdem dál. Jinak, než jsem tady začal natáčet, tak mě se vždycky na začátku ta hra seká, že se načte to město. To je tady něco, jo, tady lavice. Tak jsem šel sem a tady byl jenom nějaký otrok, který byl vystrašený, řekl mi, že se bojí, bla, bla, bla. Ale nic, jako žádnou interakci, nic se mu neříkal a on odešel a vylutoval jsem to tady. A tady na stole byl teleportační kámen, tak mám teleportační kámen. Ještě je lopata, jo. A tady někde za texturou. Tyč, berem tyč.
Loot for everything. Tak, co dál, takže budeme do dalšího bytu. A tady to vypadá na kováře. Kvadlina. Víc vod, no tak nic, no. Ježiš. Ork. Válečník. Jo, Thoreku fotrok. No. O, tak to je super, že to je fuška. To znám, když se pracuje, jak je to potřeba dost práce. Thoreku, do pasy. Aha. Já už něco o kovařině. Takže... jak na to brousit? Jo, super, už to mám. To bych nevěděl. Aha, tak OK, už umím. Oh, dovím se. Jo. Jsem to připraven a... Tak dám kování, si trošku zvednu. A ještě trošku se zvednu, abych uměl něco. Tak, zpět. A... Jo, obchodovat já s ním nebudu za peníze. Já mám teďka už dost málo peněz, bych řekl. Kolik mám? Oh, málo. Třeba mě vylutoval. Skip done. Něco bych měl prodat. To tady ten ohnivý kalich, ten je důležitý. Tak samozřejmě tady by měla být ta nejdražší věc, za kterou dají ty orkové hrozně moc. To bych hrozně našel. Já tady jenom potřebuji teďka se zatáhnout, tak já tady udělám střih. Tak já tenhle díl totiž natáčím někde za tmy, jako to bylo včera večer, ale tak proto natáčím to teďka venku, svítí, je velikonoční pondělí a no, prostě chodí se s pomláskou, já jsem teda byl taky donucen někam jít, no. Asi jsme zbudili pár lidí, ale tak stává se, jsou s vodou, no, tak se umyjem, protože nemůžeme být špinavý. Ok, super. To je taková interakce s předmětama, co stejně nic nedělá. Nejsou tady nějaký truhly, protože tady moc ty orkové nejsou na těch hradbách. Že jen v tom Tenery jsem potom vylutoval nějaký takhle truhly. OK, tak tadyhle otrok. Ty samý otroci. Vystrašený otrok. Uča, to byl ten, co jsem ho tam potkal? To byl... Yeah. Brandly. On něco kouřil normálně. Co tady děláš? To mě zajímalo. To je důležitá práce asi. Jo, jasně, takže ti zase budu lovit otroky, bych si tipnul. Jako vyměnit, to jsem teďka nepochopil, jestli budu changeovat nebo co. Jo, jasně. Já se teďka musím omluvit, on sem přišel otec a začal mi zase říkat, asi to znáte, jak nemám uklizeno v pokoji a podobně, no. Vyměníš ty otroky na sám? Já tomu nechci říkat, já dostal od něj quest a... Aha, tak proto to je jakoby rozhodnutí takový, jestli mu to řeknu, jestli já budu hnusnej, tak to neudělám. Takže co to bylo za quest přesně, já si to už moc nepamatuju. Ty Montera mě zajímá. Bastyr chce svoji skřínku, výměna táboru, to musím kam. Chat. Jo, já už vím, já musím na tu farmu, co tam, co jsem jenom tak zahlíd, to vypadalo fakt jak farma, tak bude. Tady otrok. Je to ještě tady ten hrad, sem by mě asi nepustili, co já vím, nebo... Se mě pustí, ne? Zvěd. To je docela pěkný, tady to město je docela rozlehlý, fakt. Jo, tady je ten chrám, aha. Tady kopou, zvěd, otrok, otrok, tady je Berenard, to mě zajímá docela. Jo, aha, já možná vyměním. Jo, jakou cenu má pro tebe krátká přestávka? Aha. Jo, ten chci. Já už mám jeden, ale potřebuji ještě druhý.
Jo, můžeš si odpočinout, jdi do ohrady. Jo. Díky bíh bohu, že ten mám ten quest, já jsem tohle vůbec neviděl. Jo, jo. Tak jo, tak to je super, jsem získal druhý, ale oni se nedají prodávat za tím orkům, nevím proč. Jestli to možná je, že já na ně mám nějaký quest, že bych z toho mohl mít nějaký i prachy od těch rebelů. Osko, to je nějaký jiný. Osko. Co mi dáš ty? Co mi dáš ještě? Tak to je dobrý, tohle se neviděl, to se rozhodně hodí. Dozorci Bradlim. No, tak to mi rozhodně informace. Aha. No to se jim docela nedivím. Aha, no tak ten je asi stejně dobrý jako já, takže já ho tam taky pošlu. Tak toho dozorce se docela budu držet, protože to vypadá dobře. Ty tady jako zůstaneš, jo, když máš jít do TT. Že když máš jít do té farmy, tak tady zůstaneš. Tomu se říká pracovní morálka, že jo, to bys někdo mohl učit taky. Otrok, a ty mě zajímáš zvěde, ale ty nic neděláš. A tady by to rozhodně i zajímavý teda, protože z tohohle by se docela získat. Tak jo, co to je válečník, otrok, zvěd. To ještě někdo válečník. Tady dole jsem byl. Jivučat, já teďka dojdu a mám ještě asi dojít na tu farmu pro ně, ne Bradley? Jo, postará se. Jo, super, tak reputace nějaká. Tak jo, super. Já se ještě na to vyspím, abyste něco na tom videu viděli, protože vím, že potom to je takový nemoc přehledný. Můžu se tady někde vyspat, je tady spí jenom otroci, tak ne, no. Tak sem dle. Kam já si to vyspím, nevadí? Tak, do rána spíme. Tak, super, ty si dám něco u dubku. A Bradleyho seznam otroků. Pojď, Bradley, pojď ven. Já počkám, až on vyjde ven a vezmu ten seznam, ten by se mi mohl hodit. Nějak na ty otroky je využít, protože přece jenom... Oh, dobrý. Počkat, na mapě takhle není. Škoda, že ta mapa není nějaká detailnější. On víte co, detailnější. Mám občas problém s tím vyslovováním, to je jako v kampani na Viktorii, jak tam je, že to je, jsou to liberálové. Už jsem se to trošku naučil, říkat liberálové. To je super. Otrokyně. A to je poprvé, co vidím otrokyni, fakt že jo? Ty jo, dobře. Žoldák. Ježíš sekání, no super, našel jsem mi to. Tak jo. Žoldák otroku, ty mě nezajímají. Letní žoldák, Denis. To je tvoje ohrada. No, to myslím. Jo, Bradley potřebuje nové otroky. Tak jo, docela mi stoupá ta reputace. OK, dobře. Práci tyčka, no, co máš? Jo, co pa? Upřímně to já jsem naučený na intelekt, takže jako... Jo jo, OK, postarám se o ty vlky, nemáš problém. OK. Pořád hledám takovýho toho agenta, tich. Kde je Bernard? No, to je ten borec. Pořád hledám toho borce, jak se jmenuje, toho jejich špeha, těch rebelů tady, ale vůbec někdo by to mohl být, zatím na to nikdo moc nevypadá. Sud mléka. Oh, to můžu vzít, jo. To je dobrý.
Kelvina. Jo. Hele, kámo, asi ti jen pošlu. Dej mi jediný dobrý důvod. Jo, dej mi, mě by zajímalo, co bys mi mohl dát. Jo, to by mě mohlo zajímat. Škoda. Co teda chceš? Tyjo, Já fakt nevím, tyjo. Zen mi nabízí poklad, tak promluvím s Dennisem. Jo, dobře, já se podívám ještě tady s tím otrokem, s tím Leonem. No, ale sorry, přišel. Budeš pracovat ve městě. Co mi za to dáš ty? Hele, sorry, jsem ork, fanoušci mi řekli, že mám být ork. Tak jo, och dobrá, co mi za to teda můžeš nabídnout? Dobře, můžeš dostat hni s sebou, vykupávky. Nebo dělám dotáhnu sám. Oh, tak to je ještě dobrý, lepší. Řekni, co pro mě teda máš. No tak super, hně sebou, protože potřebuji aspoň jednoho člověka tam dotáhnout. Jo, tak ten má smůlu, že nebyl takový chytřejší jak tady ten Kelvin, ten byl docela sympatický. Tak já se dojdu jeho zeptat, protože ten poklad by mě fakt zajímal, protože prachy teďka potřebuju. Nechám otroka Kelvina pracovat. Jo, zkušu, 500 zkušu, to není až tak špatný. Ale Kelvine. Jo, mluvil jsem s Dennisem. Jsi teď šťastný? Jo. No, kde? Aha. Tak to je hodně dobrý. Ty gals zase pošlo toho chrámu, ale já bych se chtěl na to. Ok, takže kámo, jdeš stejně do toho. Hele, sorry, fanoušci to chtěli, tak tady to mají. No, to vidím, že se tam mě stán. Tak je tady ještě někdo, hele, jsou tady sudy s mlékem, kůře mě nezajímá. To je dobrý, tak podíváme se, tady někdo. Postel, stolička, ty mě jaksi nezajímají, otrok, lidský žoldák. No, tak, dojnice, no, to je taky zajímavý. Tak, super, jsem se viděl dál do toho města, tady chudá Kelvin, musí makat. Tak, jak já se podívám na tu reputaci, ještě teda takhle na mo, a takhle ne, takhle se podívám na reputaci. Jaká tam je v Monteře, 8 reputace, jenom jo, jsem myslel, že mám víc. U hraničářů mám 15, no to je dobře. Že tam mám u nich takovou, ale v Monteře tolik a v Tenerisu 16, dokonce víc. Tady mám 65, ale ne, pořád dost. Jo, takže tady je hrozně moc. Jo, aha, to je pro strážce skladiště, no tak já mu donesu to mlíko. Tomu rovnou, já jsem ani nevěděl, že to je to mlíko, já jsem to úplně zapomněl, tak pojď kámo. A vždyť pro tebe mám to mlíko už. Kolik jsi ho chtěl, já nevím. Kde je ten na ty otroky, ten borec. Já bych se mohl nabrousit meč, mě napadá, máš někde brusku, kámo?
truhla tady, ale jsou tu dva orkové a máte někde brusku? Nemáte tady brusku. To mě by zajímalo, kde je ta bruska. Bruska. Víno, máš tady docela luxusní Stanforda. Tak, každopádně mi jdem hledat. Můžu sem? Jo, ok, tak tam nic stejně není. Oh, dobrý, já jsem se lék, aby se to nějak nevšimná, nebude to blbě. Jo, tamhle je ten hrad, mimochodem, ale já chci najít... Jo, tady jsou ty vykopávky, jasně. Ok, to je pěkný, ale mě by... Už jsou tady, jo, už tady makají ty dva borci. Nic mi neřeknete, jo? Tak asi ne, no. Tak mi nic neřeknou, to je super. Ne, tady všichni jsou takový, jako jsou to zvědí, ale nic vlastně nedělají, no. No, to je jedno. Je tu někdo? Není tady, není nikdo. Tak jo, otrok, tady maká chudák, tady taky. Takže strážce tábora orků. Tam je nějaký tábor orků, kudy se tam, co to je? Jo, tam jsou potom ty rebelové, to je super. Tak jdem dál. Otrok, otrok, otrok. Tadyhle je ten borec. Můžeš opustit tady to. Denis říká, že bys ty neměl přetěžovat. No, to je zajímavý, ale já chci. Leon opět pracuje. A Kelvin taky. Jo. OK, to je super, mi dal nějaký prachy, 100, to je dobrý. Teďka tady to zkusím. Tak jo, super, teďka jsem se docela vydělal, tady za tu misi, to bylo docela zajímavý. Tak, teďka, co bych měl dál, podívám se do toho hradu, to mě fakt zajímá, jestli tam jde nebo nejde jít teda. Protože by mě fakt zajímal ten... ten nejlepší ork. Jo. No. Dovolíš mi vejít do, nebo, co je na hradě. Aha, a dovolíš. Trust you. To je úplně tak nasrávací hláška, to trust you. We don't know, we can trust you. Hele, Marik, ten vypadá dobře. Jo. Jo. Předpokládám, že orského stráž... tam nepostávají tak... Kdo jsi? No, když dám tohle. Jasně, kdo jsi ty? Jo, OK. Co je, jo, tady to mě zajímá. No, to ale bohužel můj je. Zdá se, že máš Xergase rád. Jo. Jo. Jo, OK. Kde najdu... Jo, to mě zajímá. Jo, šamanové. Some of the most important shamans of the orcs are in Gildan and Sildur, but I don't know all that for sure. Před Geldmar, a to si musím rychle najít, to je Geldmar a Sildur, to je tady.
Jo, asi, to je ono možná, tady ty dvě. Takže tam jsou v tom videa, tady blízko Tenerys, tam se v tom vydám. A kam jsi mi zmizel ty zas? Kam zmizel? On mi fakt někam zmizel, ty jo. Jsem se chtěl něco zeptat. Co je tady nahoře? Koš? Jau? Jau, to je, jo, to je jejich napíchnutý... Aha, tam byl hašešin, já jsem nevěděl, co to je koš. Tak počkat, tak to se musím někde napít, najíst nebo něco. Tady je, jo, tady je jenom kytka, už jsem myslel, že to je to. Čat osmičku, rychle se nadrinknem něčeho, hop. Tak super, aby nás to nezabilo. Či by tady něco mohlo být, o? Nůž. Super, ale mě by zajímalo, jestli tady náhodou třeba neleží někde ten kámen, to by bylo hodně zajímavý. Oh, pánev, to je super, a co já s ní? Koště, jej, tak to jsou věci takový hrozně potřebný pro mě. Ty jo, a ten díl tak rychle utíká, ty jo. Hm? To je zlý, není tady už nic, asi ne, no. Tak zpět. Ty jo, kde by to mohlo být? Když bych tady něco schovával, protože ono často je takhle to schovaný někde. Jo, možná arena, tu bych vlastně ještě mohl najít, to mě zajímalo, kde je. Kde je orkská arena, prosím vás. To by se mi hrozně hodilo najít. Jsem tadyhle nasel... Já jsem to ještě nesavenul, takže by mě to extrémně naštvalo. Sem, rychle sem, tady si to savenout. Tak, tyjo, ježiš, taková škoda, že to, ono už je to fakt 30 minut, možná i trošku přes. No, každopádně já to zkusím ještě trošku protáhnout, teda ten díl. Ale bylo to docela zajímavý tohle město, nevím jak můj komentář, to musel být trapnej, jako obvykle. Ale tak co já s tím udělám, tak na jednu stranu. Ježiš Maria. No, Marik, tebe jsem hledal. Jo. Ječka, nemůžeš důvěřovat. Jo, To je možná ten špion. Tak jo, dobrá, budu pro tebe pracovat. Tak, dobrá, co mám dělat teda? Jo, jasně, to je ten špion. Jo, OK. Co jste vedle... Jo, ohledně žulda, kunoši. Jak mám otesat lojalitu tvých lidí? Aha. OK. Jo. Dnes provádí něco Arnošt, znevěřuje. Jo. Oh, to je dobrý. Já už jim tolik, jo. Aby se ti hlásil. Tak jo, tak budem práskač, takže práskneme Arnošta. Oh.
you know that? I need proof. Jo, super. Dennis něco na bylne. Dennis is having a running battle with the grain farm. That idiot. I'll have to go out there to put an end to this nonsense. Thanks for the information. Tak se omlouvám, vtrhnul jsem, bratr. Tak, bratr Bradley oškodobá. Bradley is fleecing the slaves. I know, the slaves will pay gold to get the invitation list. And Bradley passes this gold on to me. Are you sure that you see all of the gold? No, I'm not. I need to have a look at that list. Jo, tak ten ti seberu, ten se stejně chtěl. A rather unfriendly mercenary named Dominic told me to report to you. Yes, I told you that? Tak tohle to je fakt borec. Marik to je prostě best friend forever. To je borec tady to. Ten fakt jako pro něj Maka to je radost. To je jediný z těch podle mě z těch žoldáků je mi sympatický. Marik tadyhle. Reputace 18, což je docela dobrý. Takže OK, potřebuje důkazy, ty mi seženem, ale až v příštím díle, tady ten teda díl budu natáčet hned potom, ten další, protože tohle mě fakt teďka začalo bavit. Takže dneska ale tenhle týden vyjde hodně teda gotiku. Ale takže děkuju za to, že jste si dívali, děkuju za každý like, za odběr, jestli ještě nemáte a doufám, že se tam uvidíme u dalšího dílu a mějte se fajná, čau.